Dobrý tam Libor, všechno. Got it, boy!
Ne. Dobrý, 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 dob
Ach jo. Hej, hej. Ahoj. Jo, čistě kurva. Ahoj.
Ciao, Vittorio! Ma che è che ti ha mandato?
Nepochybuj. Ooh! Yeah.
Thank you.
asi. Já to tady jedno. A to pojď do toho, hodí. Potom dohrává. Hej, pojď tady ten čas. Hey,
Thank you.
Tam nemá být, jo? Tam nemá být.
Nesluším, že tam nemá. No, jsou tam důchodci, tak až budou důchodci. Proč ty jsou posraný kvůli tě? No, to tam nemá co dělat ve hře. To taky jsou věci, které jsou jasné. V životě by tam za mě nešel. A to už toho vracet nic. Na tomhle terénu. Další psychotron. Ale či, já tam byl 20 minut a já jsem byl, že on byl tady. Ten ty kluci byl ještě v druhou půli, Váňa. No. On nemá na to nervy, ten na to nemá nervy. Tam, tenhle ten člověk tam nemůže jít, ty vole. Ty to nemá, teď ty vole, teď vidím celý zásah. Okay.